jedeme. Tak jede. Jo, je tam Olga, dobrý, dobrý. Acha, trať. Mně to nepřipadá primárně jako pražitiny. Jo, děkujeme. Pojď, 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 pojď! A pojď, pojď, pojď! Já bych řekl, že ten je odvět. No, ale s cestovním ruchem, jo. Jenže tam ne, víš co, tam nejsou žádný dobrý úmysly. Dobře jede, Karel, dobře. No, dobře. Na to, kolik včera vypil. No, Karle, evidentně tady jsem si měl daleko víc sil. No. Asi to, že jsi... Chudák v tom hlubokém zrovna jede. Ty vole. Jo, teda ten, ty vole, to není můj. Odstartoval Milan Hrstka. Ricek na trati. Dobře řeknu, teďka jede Ricek. Pavlíku, prosím tě, Miloš tě neslyší a chce, abych já mu to řekl, protože ode mě to slyší. To je záboj. Dobře. Ne, je dobře docela. Jo, jo. Dobře.